Řepka neunesl poznámky fanoušků a ukázal jim prostředníček. Já se to nemůže dovolit žádný hráč. Já jsem s Tomášem mluvil, zavolal jsem určitý stanovisko, ale jaký to interní záležitost klubu? My budeme samozřejmě chtít konkrétně, co to znamená interně a jakým způsobem. My už to víme. Řepka zaplatí pokutu a pokud se to bude opakovat, na Spartě končí. Tomáš Řepka, druhá žlutá karta a červená. Myslím, že to je naprosto zbytečný. Tomáš Řepka napadl kameramana České televize. Tak to je nechutný okamžik Tomáše Řepky, který se snad zbláznil v tuhle chvíli. To nechápu. Rok 1996. Řepka je vyloučen v utkání 21. Dostává trest a kvůli němu mu uteče euro v Anglii. Sám se tak připravil o stříbrnou medaili. Rok 2000. Řepka je vyloučen v utkání na Maltě a tým tam ztrácí důležité body. Ty pak chybí k postupu na mistrovství světa a Česko musí do baráže. Rok 2001. Řepka je vyloučen právě v baráži s Belgií. Češi se už nedokáží oklepat a na vysněné mistrovství světa nepostupují. Co se ze spartianského kotle ozval rasistický pokřik směřovaný ke Slavii, rozhodčí Kovařík poprvé upozornil na možnost ukončení zápasu. Situace se zlepšila, náhradu si ale fanoušci Reštů našli. Ve druhém poločase dokonce zasypali výmovnicemi i vlastního golmana Tomáše Poštůvku. My si vážíme toho, že přišlo hodně, ale je potřeba si napracovat, aby bylo vyřešeno. Na hřišti se vše vyvíjelo pro Spartu dobře, i proto hráči a trenéry nepokoje za brankou nervozili. Uklidnit situaci se vydali Horst Siegl a Pavel Horvát. Myslím si, že je škoda, že to takhle musí probíhat, protože fanoušků přišlo hodně a nám je líto samotným, že ten zápas je ohrožený, že se třeba nemusí dohrát, když takhle budou blbnout a je to úplně zbytečný. My jsme rádi, když nám fandí, ale tohle to už asi s tím nemá nic společného. Zkuste shrnout tu praxi po té, co jste zveřejnili ty pravidla, která chcete, aby diváci dodržovali. Tak my jsme pro ten dnešní zápas především posílili pořadatelskou službu, také jsme zvýšili ta bezpečnostní opatření, protože ta ostatní pravidla a ta opatření, která hodláme realizovat, musíme uvést v praxi až v průběhu zimní přestávky, jsou dost organizačně náročná. Kotel je poloprázdný, já si to říci. Zůstal někdo před branami stadionu? Tak já nemohu říct jmenovitě, kteří fanoušci tu nejsou, ale s těmi ultras, o kterých se dnes tolik hovoří, jsem ve styku a myslím, že většina z nich na stadionu je, pouze nejsou v kotli a nefandí. Takže to je ten bojkot, být na stadionu, ale ne přímo v kotli. Zatím to tak vypadá, ale chtěl bych říct, že my rozhodně nebojujeme proti našim fanouškům, ani proti našim ultras, my si našich fanoušků i ultras moc vážíme. V základní sestavě slavného klubu kanonýrů je výrazná převaha borců tmavé pleti. Během pondělního utkání s Libercem někteří fanoušci Sparty hučeli na Brazilce Hudsona a klub nehodlá takové chování v pohárovém utkání s Arsenalem připustit. Sparta se dnes velmi důrazně postavila proti rasistickým projevům části svého publika. Když nastoupil na Letné Hudson, ozvali se z tribuny rasistické pokřiky. Sparta ale dala jasně najevo, že o takové fanoušky nestojí. My si vážíme našich fanoušků, jsme hrozně rádi, že nás pozbuzujou. Fotbalista Martin Abraham přestoupil z Mladé Boleslavy do pražské Sparty. S vedením Letenských, dnes 28-letý záložník, podepsal tříletou smlouvu. Ta jednání byla adekvátní v kvalitě hráči, takže to jednání probíhalo tedy na těch měsíc a půl. Martin Abraham byl vždy nenápadným fotbalistou, který na hřišti v pochodu uváděl černou práci a v tom též duchu vstupuje do pražské Sparty. Rozhodně nechce přispívat ke vzájemné nevraživosti pražský S.
Kdyby Řepka na hřišti používal hlavu ještě k něčemu jinému než jen k hlavičkování, nemusela by teď ani Sparta řešit problémy se sponzory. Jeden z nich už pohrozil, že takovému týmu by v budoucnu peníze dávat nemusel. Ano, takovéto chování spartanských hráčů skutečně poškozuje naši značku. Sparta teď bude chtít hodně spěchat. Martin Lejsal se zlobí na asistenta na pomezí. A Tomáš Řepka včera znovu ukázal, že stále nemá pod kontrolou svoje nervy. Ta Řepka vyvádě tak, jak vyvádě, prostě byl zprostý, nadával, urážel rozličího, urážel. Co chcete? Jenom k tomu, co se stalo. Jste pryč, co to neviděli.